Dominik Málek, odchovanec litoměřického hokeje, bude dnešním hostem předzápasového rozhovoru. Dominiku, ty se teď od poloviny sezóny objevuješ stabilně v sestavě. Litoměřice se zapojili do programu Dukla, takže je zde hodně mladých hráčů. Jak se ti daří, nebo jak se ti podařilo vlastně do sestavy se prosadit? Bylo to hodně náročné? Tak náročný, dá se říct, že vlastně jo, ale bylo to trošku i úzovka, když řeknu době štěstí, protože kluci měli vlastně vážný zranění, jak je to Honza Strejček a Jirka Jebavý, tak vlastně díky tomu jsem dostal šanci a tím jsem se vlastně chytil, proto vlastně teď tady stabilně hraju. Ty jsi na začátku letošní sezóny nastupoval za Děčín. Jaký je rozdíl mezi první a druhou ligou? No, tak dneska nebo letos, myslím si, že tak velký rozdíl to úplně není, protože spousta hráčů právě jak se nepadá, tak skončila, ty starší hráči skončili vlastně v té druhé lize a nabrali se do té první ligy ty mladší, takže vlastně ta soutěž je skoro hodně podobná, akorát teda není tam, nedodržuje se tam úplně takový systém jako v té první lize, no. Prostě je to takový lítavý hokej. Poslední dvě utkání jste odehráli na ledě soupeřů. První utkání bylo v Kadani, tam jste zvítězili vysoko 8-3, ale zranil se vám Aleš Pavlas, kapitán týmu. A před víkendem oznámil odchod i Vítězslav Bílek, nejproduktivnější střelec týmu. Jak jsou to citelné, tyto dvě ztráty? Tak s Pačesem to můžu potvrdit sám, tak hrál jsem s ním teď vlastně veškeré ty zápasy. Hráli jsme spolu v obraně, tak tam je to znát prostě, že jo. Je to jeden z nejzkušenějších backů, co tady je. A v té obraně je to znát. A co se týče Víti Bílka, tak to samý, to si vlastně řekla ty sama, že nejproduktivnější vlastně střelec nebo nejvíc bodů měl, takže to samý, že jo. Prostě potřebujeme dávat góly a chybí nám to tady, no. Dnes vás čeká SK Horácká Slávie Třebíč. V tabulce vás dělí 10 bodů, Horácká Slávie na 7. místě, vy jste momentálně na 11. místě. Jak z tvého pohledu bude toto utkání náročné? To bude těžký zápas vlastně jako teďkon všechny, protože nám jde fakt opravdu o všechno, že jo? Ať to byl Setín, teďkon zase Třebíč. Prostě potřebujeme teď všechno vyhrát, no. Každý bod je dobrý teďkon. Takže jak vidíš vaše šance na playoff? No já doufám, že se tam dostaneme, prostě já to nevzdávám, i když prostě teď je to situace, kde to není moc dobrý, ale playoff prostě to chce snad každý hráč hrát, že jo? Nechce hned skončit prostě teďko na začátku února, nechce, nebo na konci února. A jedna taková odlehčená otázka na závěr, ty jsi mi na ní sám navedl, při tvojí výšce, kolik měříš? 198. Nemáš někdy problém vejít do dveří, aniž by si se zranil o futra? Párkrát na to zapomenu, to je pravda, do té hlavy se praštím, ale většinou se mi to stává teda na bruslí, když mám teda helmu, tak to odnese helma, no, ne moje palice. Tak Dominiku, já ti přeju hodně štěstí, ať máš stabilní místo v sestavě a dnes ať se daří, ať vyhrajete. Děkujeme.